A i našemu mladému klukovi, řeknu třetí místo, Radkovi Miláčkovi se vyplnil tento klukovský sen a hraje za Ačko. I když toho moc nerada střídal, ale přesto ho trenér zvolil jako třetího nejplatnějšího hráče. Snad možná proto, že toho tak málo nahrál. Radko, děkuji. No a dále tady máme druhé místo. Je to dlouholetá opora, snad od 6 let, takže bych řekl, že už 32 let za nás chytá a je to Martin Doubek. Tomu bych speciálně poděkoval za obětavost a za všechno, co pro tenhle klub dělá. Martine, gratuluju. No a jako nejlepší hráč v sezóně 2012 byl vyhlášen Zdeněk Cakl. Bohužel se nemohl dostat z rodinných důvodů a proto za něj přebere cenu náš vedoucí A týmu Miroslav Ocel. Ocel. Pardon. Takže Míro, předej mu to v prefě, ať budete spolu na směně. Hlavně, ať vás René u toho nevidí, že mu dáváš alkohol. A tyto kopačky jsou opět putovní, ukaž je na to. Tak a opět jsou tady krátké rozhovory. Pane Miláček, vy jste taková fotbalová slavná rodina. Taková fotbalová slavná rodina. Štěpán a vy, to se mi zdá jako, jak vedete toho kluka k tomu? Jo, ještě Natálka v Čáslavě, ale to je jiný ples, dobře. Tak povídejte, vedete je k tomu? Určitě. Určitě, dobře. A manželka podporuje vás? Určitě. Děkuji za tento hodnotný rozhovor. Pojďte mi, pane Doube, pojďte mi dál o toho reproduktoru. Hrozně to píská. Takže co vy k tomu chcete říct? K tomu těm 32 letům ve Slavoji Brdu. Netoužil jste někdy odejít někam jinam? Ne. Děkuji. Děkuji. Pane Vocel, nebudeme se vyjadřovat, vy si to předáte na ty stěně. Takže uděláme společné foto. Děkuji. A můžete, kluci, děkuji, můžete jít. A máme tady poslední kategorie. Tato kategorie vznikla, dá se říct, spontánně. A je to kategorie nejlepší fanoušek, nejobětavější klub členů, ten, kdo s náma na každý venkovní zápas jezdí, kdo vaří guláše. Je to divný, je to zase Truxová, čili Truxa, je to Zdena Truxová. Jinak její přezdívka, kdybyste ji neznali na internetu, je to Žena ve fialové. Takže Zdenko, tímto ti chceme předat dárkový balíček a poděkovat ti za to, že nás podporuješ. Takže jsi furt s náma i v prohrách, i ve výhrách. Zdenko, děkuji. To je všechno a teď bych vám popřál jen příjemnou zábavu. A určitě se uslyšíme ještě v půlnoci spolu. Tak, děkuji všem a příjemnou zábavu. Mikrofon vrátím samozřejmě.